cheese. Come on, buddy. Hey, je, tady asi někdo byl dneska. Kubi, Kubi, hele, kdo tady byl? Hele, ukaž mu to. Co tam je, Kubi? Zajíčka jsou tady. Tady byl asi velikonoční zajíček. Kubi, hele, koukej. Slávi, nech mu taky, ať si hledá sám. Naváděj ho, jo? Co tam je? Jo! Teďko nějaký košiček by to chtělo nebo něco. Jo, tady je veliký. Co tam je? Je tam vajíčko? Vem si to. Mám jej dát na stůl pak. Jo, co jsi to našel? Co jsi bral? No honem. Ty jsi hezký. Hele, brácha ti zemlí. Vajíčka. Je, co je tam? Co tam je za... A není tady ještě jeden někde? Ještě není tady? Kubo, dej si tady. Do košíčku. Je, ty toho máš teda. No teda. Tohle je pro Kuba. No teda. Pro Kubu. Teda. Co to našel? Našel tady. Koukej, Kubi. No teda. Je, co je tam, Kubi? Hele, tady je. Kubi, tady. Dej si tady. Dej zajíčka tady do košičku. Kubo. Kubi, dej zajíčka do košičku. Yeah. Hele, co je tady, Kubi? Tam jsou taky vajíčka. No teda. No teda. Kubi, hele, tady Kubi, Kubi. Co to tady je? Co to tady je, koukej? Co tam je? Podívej se tam, podívej se tam. Podívej se tam. Jo! No teda. Koukej, a kde je bagr? Kde je bagr? Je tam vajíčko? Bagr. Je tam vajíčko? Vajíčko! Kuka! Hele, a nemá lev tady taky vajíčko? Koukej, Kubi! Bocha, tam někde nějaký hovno. No do pytle. Pojďte mi. To já nemám. Hele, kupa díle! Kubo, koukej tady. Hele, koukej! Máte! Hele, Kubi, Kubi! Hele, a není tady skovaný vajíčko? Tady, podívej se, tady. Není tam to vajíčko? Je tam vajíčko! Teda. Tam jsou poslední nahoře. Dáš je do košíku? Ty je to košík. Tamhle jsou tvoje. Tady. Tohle není fuj, to je mňam mňam. Tady dej, Kubo. Tak, šikulka. Je. Tady je to vajíčka. Je, tak jsou ještě vajíčka. Kubi, najdeš vajíčko? Najdeš vajíčka? Fakě! Tamhle jsou. Tak jo. Ne, tady. Fakě! Ty můžeš tyhle. Ne, tyhle jsou pro tebe. Já mám jeden. Yeah. Jeden Kubo, koukej. Tady. Kubi, ne. Tam ještě jedno, Kubi. Je tam ještě vajíčko. Tam ještě vajíčko. Kubi, koukej, tady je vajíčko. Je, tenhle je pod tebe. A já jsem ještě, já vím ještě někde, nikde. Kubi, hele, koukejte, není tady vajíčko, ještě pojď. Je tam. Je. Tohle je pro tebe. Je pak jsou ještě. Hele, a nejsou tady nahoře taky vajíčka? Yes, to jsem jedno objeví, on jedno je pro tebe. No.
Kuby, koukej. No teda, tady byl zajíček. Už není? Najde z Kuby nějaký vajíčka? Najde z taky? Tady ne, tam ne. Už hotovo. Hotovo? Hotovo. Koukej, Kuby. Je. Otevřeš? A tada! Tak ukáž. No teda. Nejsi tady. Tady máš košíček. To máte dohromady, Slávy, jo? No teda. Kuby. Kdo je hačí? Rovnou se do toho pustíš, jo? Vajíčka, tenhle se mi líbí. Je. A tohle je tak jinak. Tohle má oči. A má... Oči. Zajíček má oči. Já mám zelený. Oči. Je, yeah, blíle. Okay. A tohle je plo nás. Plo mě, plo tebe, plo maminko a plo tatínka. Kubi. Tohle je Slávoček. Tohle je maminka a tohle je tatínek. No, tady byl asi velikonoční zajíček. Ham. A proto se dávají na komunisty ty, jak králíčky. Kaj! Králíček! Kaj! Pochy! Vajíčko. Vajíčka. Vajíčka.